Radila bych si o tom něco víc. Nemám nejmenší ponětí. Nevymýšlej si. Lehká svačina mi měla pomoct přežít, než dorazí pizza. Bohužel, kočka měla stejný nápad. Pizza snů. Super Sicilián, to jsem já. Vaše pizza. Nemohl jsem ji nechat pod stromem, firma to nedělá. Já to nechápu. Když jsme ji posledně nechali pod stromem, chcípla tam veverka. Ne, chci jenom říct, že jsi mi neobjednala a odmítám to platit. Támo, to jde na účet zdejšího telefonu. No, v tom případě... Co mi, Díško? Stačí tohle? Jasně, za to se dřív dalo i telefonovat. Za to se dřív dalo i telefonovat. Trevore, objednal si pizzu a dal jí poslat sem? O čem to žvaníš? Právě se stala moc divná věc. Přivezli pizzu objednanou telefonem. Chceš říct, že tam máš pizzu? Přesně tak. Jsem tam hned. Oh, zmizelo. Nebudeš tomu věřit, ale je pryč. Co je pryč? Ta pizza. Nemohla jsi mi kousek nechat. Nesnědla jsem jí, zmizela. V tomhle domě se dějí něco moc divného. Vědí si šramoty a výkřiky a teď zmizí pizza. Páni, ty děláš zmatek, vždyť leží tamhle na té polici. Já se z toho snad zblázním, je tu zpátky. A co mám říkat já? To je tvoje věc. Majcna. Mohla být ostrější. Nekoukal by ses na ten zápas tady, nechci být sama. Ale uklidni se, Rákel. Tak si nevyváděla od zatmění slunce. Prima, tak mi řekni, kam ta pizza zmizela. Vím něco jiného. Vím, kam zmizí teď. Dělal jsem všechno, co se dalo, abych zabil čas. Jedna věc byla jistá. Modrá mi nesluší. Haló? Proč bereš telefon? Bydlím tu. A kde je sousedka? Ta bydlí vedle. Já vím, kde bydlí. Ale kde je teď? Já nevím. Naposled se mi viděl, když dával někomu mou pizzu. Chtěl bych mluvit s paní Okmonkovou. Okamžik skočím pro ní. Ne, spokoje se ani nehneš, volám znova. Tvý prachy. Děti. Haló?